Nazdar. Skinhead tam, today comes Já jsem ale nadhodíme párkrát, vole. Já tady mám plapačku, ty vole. Tak co trenére, bude ten trénink dneska? Nebude, jo? Dneska je volno, jo? Tak to jsem rád, teda. Přírodní, ty hlavo. Přírodní skinhead, no nevadí, no. Co musím? A v ostatních zemích taky, vole, že tady máš prostě, si dáš jedno, vole, jednu desítku a ti prostě je to. Ty, už jdete domů, jo? No, jenom spát. Co? Jo. Nazdar, Pavle. Bojíme, že budeme na YouTube. To ne v žádném případě, vole, nebo to budou trysky, bomby, petardy, vole. Ty vole, Máca. Já se zajdu pro fixu, ty vole. Tady máme, ale je to Skina ne, jo. zatáž zase ten hajzl. Má pěkný, ale večer. Ty si nedáš pokoj. Cooking stuff.